je to multiinstrumentalista, všechny ty hudební nástroje dokáže vytvořit na pusu, takže beatboxer. No a taktéž jako Pavel je to i stand-up komik. Ondřej Andrew Havlík. Co děláš teďka, ale vlastně mě napadlo, my jsme s Pavlem se bavili předtím, ty jsi přijel později trošku. Jsem mluvám, promiň. Jde to úplně v pohodě, ale Pavel mě, to mě zaujalo, Pavel mi říkal, že ty máš jako takový to solární auto. To je pravda. To jsem neříkal. To mě pobavilo, protože Pavel mi volá, hele Andrew, teď jsem mluvil s tím Vítěou, říkal jsem, že máš trošku problém s nabíjením, že máš tu Teslu a on říkal, ty vole Teslu, to je hrozně starý auto, ne? Říkal, jak to starý, no tak to jsou to dělali ty televize, ne? Tak to jsem, to jsem říkal já, protože když mi řekl Tesla, tak se mi vybavuje televize. Ne, hele, ale auto Tesla, to máš, jo? Máš, jo? No jo, mám, ale já ho mám vlastně jenom proto, že jezdím 80 000 ročně. No, takže pro mě je vlastně levnější jak Fabie 1.2 HTP. No ale levnější, jo. Je to proč? To ještě řekni, oni nevědí, co je to Tesla. No tak Tesla je elektrický auto, jo, který jezdí jenom na elektřinu čistě. A když jezdíte na nějakých 50 000 ročně, tak jako hodně šetříte. Tak v mém případě je to 250 000 ročně na naftě, že jo, se vrací každý rok. Tak je prostě dobrý mít takový auto, protože... Jestli zadarmo, já vlastně tam máš zadarmo ty nabíječky, tak já nabijím zadarmo a... Pavel si z toho hned udělal srandu, že nabíjíš a nemáš čas přijet. No. Který se roztočí kola. No, takže jako v praxi to vypadá takhle. Takže tam není žádná prodleva, není to jako ve spalováku, kdy jako zařadíš, smáčkneš ten plyn, já... Tak to zařadíš a... A ty jedeš. To je jiný. Ty jsem si ty zvuky dělal na pusu, ne? Taky nějak to bylo v tom divadle. To jsem chtěl říct, ale... na beatboxera dobrý, člověk, že auto si dělá perfektně. To bym taky. No vidíš. Takže říkám, nemůžeš fušovat do řemesla. My s Pavlem si otevřeme. Takže to je specifický a má to vlastně, jako, má to obrovský krouták k tomu, okamžitý. Jasně. Má to jako obrovský výkon, že jo, takže z 0 na 100 máš asi 2,5 vteřiny. Tak na to holky, ale opravdu jako asi to ne. To když se nějakou... To jako jak kdo, no. Někdo... To ani nepostřehne asi možná hned. No tak obecně, když to šlábneš, tak se najdou vždycky dvě skupiny lidí. Jedna to úplně miluje a druhá to úplně nesnáší. A obecně to tak jako vyvolává emoce a různě dostává to z těla jako různý tekutiny. Těch lidí. Chápu, v této skupině jako, jsem já. Takže už vy. Jako nejrůznějšího vlastně ražení bych řekl. Ale jako to prostě nedělám srandu, jako buď jsou to lidi spocený, nebo se rozbrečelo, jedna holka se rozbrečela jako štěstím, jiná se rozplakala jako, že se bála. Prostě i možná nějaký jako jiný tekutiny, já to už bych nerozebíral. Prostě je to takový jako hodně specifický. No, když skočí z letadla, že jo, když skočí z letadla, tak... Počkej, Pavle se tváří jako, že ho opustila nějaká tekutina, tak já nevím. Já přijím, že jsi se bavím jenom o tom autě. Jo, a o čem bychom mluvili jiný? Ty jsi v tom jel? Ne, jenom vím, že to je takový tichý, že on si to musí těma zvukama potom doplňovat. Že to je hodně tichý, že jo? Je to hodně tichý, ale zase je to přetížení tak velký, že ti ani nevadí, že to nedělá zvuk, protože fakt poznáš, že si něco děje. No počkej, ty si chtěl říct, že když skáčeš z letadla? No když skáčeš z letadla, tak máš 100 km hodně rychlost, tak tu dosáhneš zhruba za 2,8, 2,9 vteřiny. Podle toho, jak máš aerodynamický hadry, že jo? Ty bys tady ty bluzičce to dal možná i za 2,8. No a v té Tesle to máš třeba i po 2,5 vteřiny. Chápeš to? Já si koupím za 2000, prostě si koupím městičku. No tak taky ta aerodynamika něco stojí, ty vole. Ale jako počkej, ty jsi to, jak jsi to řekl, bluzičky? Chápeš to, za 2500 kostkovaná stylová vesta. No? To je právě výhoda té Tesly, že má jistotu, že musí nikdo neodjel. Já jsem to chtěl zrovna, my si tady děláme srandu z bluzičky a Tesla je majzlu. To ne.
Ne, on tě Pavel veme, on přes Brno. A nebo možná nějaký beatboxer, ty jsi mu dělal. Víš, no to je pravda. Že by si dělal někdo jako pod oknem, tady někdo srandu. Jako. No nevím, no dobře, pojďme, hele, pojďme k něčemu, ale lepšímu než je tvoje auto, což zase jsem nechtěl říct, tvoje auto je dost dobrý. Pojďme k nějakému jinému. Abychom našli něco, co je lepší. To asi navíc není moje zásluha, jako takže. Má tady někdo větší zrychlení než to auto? Jo, tak jdeme k jinému tématu. Já si říkám, kdybychom tě namazali olejem, v týhle blůzičce, možná by si mohl konkurovat. Ondro, nech mě bejt, kdybys mi tu blůzičku hnedka namazal, říkám ti, že stále 2000 prostě. No ale kdybych si do té blůzy oblík já, tak to mám tak za 10 vteřin to zrychlení, takže už by mi to vlálo všude možně. Ne, no my jsme tak stejně asi to. No, jo, jsme tam. Počkej, to vypadám jako takový kreten, jo, nebo co? Proč hnedka děláš tohle, jo, jsme? Já nevím, mám přijde ti to připravit. No ne, tak Magino ještě nemám, ale... Ano, jsme. To byl Willy, ne? To byl ta byla ta kosemka, ne? Úplně se mi vypadlo. Pamatujete si na stojáka ty původní, jak tam dělal, to si tam dělal, pamatujete si? To je naprosto esenciální záležitost, že no. To je dabér, který dabuje úplně všechny pořady, kde jsou dětský role ve věku 3 až 95 let. Jako vždycky tam je. Už asi 50 let v jakýmkoliv filmu si pustíte, tak je tam vždycky mami! Mami! Ahoj mami, mám tě moc rád! Cože mami? Cože bracha je nemocný? O můj bože! Ale proč mami? Co se mu stalo? O můj bože, no tak... To nemůžu říct klukům. Bude co se učit. No jasně, ale tak, že tak. Když jsi to začal dělat, když jsi a jak jsi vůbec, to, že Pavel má talent na šachy, to objevil samozřejmě na tom kroužku. A to, že nemá talent na ženy, taky objevil tam. Ale 5 let zpátky, beatbox asi. Ale, no, ale jak jsi to objevil? Jo, jak no, se no tak samo, dostat? Samo. On brácha dělal takový jako... Takový jako zvuky, no, no tady ty. Tady to je moje stroj. Tak jsem to začal tak zkoušet. A najednou jsem si vytvořil takovou techniku, to bylo jako vevnitř, že jsem si třeba dělal, já nevím, Michael Jackson, to mi bylo 12, znělo to asi takhle. Jo, tady to, tak jsem si, tak mě to tak vyrostlo v puse, máma říkala netikej vždycky, Ondro. Ondro, já říkám netikej. Jsem vykazoval tikání. No pak jsem teda objevil třeba, co? No pro Jacksona, že je to trošku urážka, ne? No tak Jackson takhle dělal beaty, že jo, málo kdo to ví, ale že Jackson dělal vlastně beaty tak, že si vždycky jako, on měl takový ty prostě, já nevím, třeba jam, že jo. A on si jako nahrál, takovým, no on si nahrál takovým neumělým beatboxem, takovým jako, takovýma hekačkama. On dělal, on dělal to. Jo, a takhle jel. A potom vzal vlastně do té rytmické mřížky tu, to, ty hekačky a na to rouboval ty beaty, aby to mělo, řekněme, takovej organický groove, který jako je mu typický, jo, protože on neskutečně šlape, že jo. Ty jeho beaty jsou prostě, to je jako agitace neuvěřitelná, to prostě málo kdo má takovejhle groove, opravdu, že nejenom, že máš je, to není jenom o tom mít ty údery v mřížce, to udělá každý počítač, ale ten groove má takový specifický algoritmus, že to musí jako sedět, že to s těma lidma fakt hejbe, že jo. A to ten Jackson uměl a dostal to do té hudby právě i díky tomuhle, že vlastně si narouboval ty originální beaty na ty původní. No. A ty si teda, takže první byl Jackson a pak? No a pak... Ty si vyrůstal kdy v 90? Já jsem, hele, jsem vyrůstal v 80, 90, 80, 90. ve 20, potom ve 21, nebo jak se jmenuje. Já furt rostu, vlastně furt vyrůstám ještě, podle mě. Nebo já si připadám furt takový děcko, ale on vlastně, ten Jackson byl asi taková jedna z nejsilnějších inspirací, ale maminka s tatínkem měli vždycky jako dobrý, podle mě, vkus hudební, takže my jsme měli vinily s takovým jako hodně polským jazzem a měli jsme Al Jarreau tehdy prostě takovou jazzovou desku. To je vlastně takový jako
prvním Bobby McFerrin, on jel takový. Jazzovou desku, Bobby McFerrin, jako jazz, jako... No, on jel takový jako skety jel a vždycky jako to hodně šlapal, tak to mě hodně inspirovalo. Potom, potom jsme poslouchali, třeba v 11 jsem objevil Cypress Hill. Cypress Hill, to nebude znát, je takový to... Would you try to get crazy about this thing? Don't you know I'm loco? Znáš to? Ne. Neznám. Ne, zase tak se tam mě taky nevzali. Já myslím, zase tak tam nechci. Ne, ne no, tak to já musel zamít beatboxeři. Ne. Kolik vás tady vůbec je v Česku? Beatboxerů, to je dobré, to budou desítky, jako hodně. Jo, no, hodně. Nezdělá, třeba 100 jich bude určitě. Fakt, takže no. Víc než ten dav komiků. To bude tak stejně možná. Jako tak záleží, v jaký kvalitě se pohybuje, no, samozřejmě. No, tak samozřejmě. No ne, počkej, prosím tě, to se bych jako panel. Je málo. To prakticky už nikdo, ne? Co myslíš? Jestli je někdo ještě takový tak jako dobrý beatboxerů, jako já jsem se tak jeden určitě ne. My jsme se domluvali dlouho, že sem půjdeme spolu a funguje to prostě. Se snažíme 10 let dostat. Začíná to víc fungovat mezi mnou a Pavlem, čověče, tohle to vaše kamarádství a mám tě rád. No ale prosím tě, chtěl jsem se tě zeptat, nebo spíš tě poprvé. Řekl, že mě má rád, to by ještě nevím. Ne, no tak já už to mám rozjetý s Pavlem, tak ještě nemůžu do tebe tady, ale já jsem ti vlastně taky řekl, že tě mám rád a že tě uznávám. No. Ale já už se ti nebudu ptát na tu homosexualitu, já už vím, že to tak není, to je v pohodě. Ano, ale další Pavlův stand-up bude o tom, jak byl prostě v Hradci a byl tam homosexuální moderátor. Úplně to vidím, jako. Oblíkl si takovou bluzičku. Začal být nadšený z toho, když mu jeden z těch hostů řekl, že mu jí potře nějakým gelem. Hlavně si to celý odehrává u radiátora. Ale jo, tepla nebylo dost. To je ten hlavní point, no tak proto si lidi myslí, že jsem teplý. No, já ti to říkám furt a teď jsem ti to říkal, když jsem ti volal. To si mi říká, no tak proto si to myslí. To teplo evokuje ten radiátor. To je jediná show v České republice, která má jako dominantu na záběru. Rozbitej radiátor. Já jsem tady já nevím, vám to mohl natočit, tak ještě uvidíte ty roztoči a ten bordel se neuvěřitelný. Co ještě super reklama pro tuhle hospodu, děkuji, že tady bez nájmu můžem být, ale no, ne, no to zas má spojitost s těma řemeslníkama Pavlovejma, že jo. On o nich má stand-up, no, tak řemeslo má zlatý dno, ale tady v Hradci asi to nikdo neví ještě, moc se mu to neopírej, prosím. No ale počkej, zpátky k tobě. Jako jsem po Pavlovi chtěl, aby mi tady ukázal nějaký jeho reklamní slogan, tak já jsem, to se zeptám, co je? Já jsem si vzpomněl, jak jsem tě dneska volal, já jsem dneska volal Víťovi a čekal jsem Víťu, že jo, tady ten jako hluboký hlas a ozval se tam. Halo! Dobrý den, já bych chtěl mluvit s Vítkem. On není doma! Dobře, a kde je? On má dneska show! Aha, to jsem nevěděl, tak děkuju. A ten telefon už nebude mít? Nebude! Děkuju, tak naschledanou. A potom jsem přišel sem a říkám, kámo, pokecal jsem skvěle s tvojí příletou jako ségrou. A říkal, ty vole, ti je 10. Tak zdravíme ségru. Asi to má podobně jak já, je dost opožděná jak já. Já jsem v deseti vypadal na 3. A choval se tak na 2, podle. To proto ti nevěřím, že už ti táhne na 40. No, tak vydám. Někdy si to musí zúročit, jo? Tak za 30 let z toho začnu míst ovoce. Dobře. Ona bude mít radost, cengra. Ale tak... Až budu vypadat jako dospělý. No a to, promiň, už ti nebudu... Až zjistíš, že má takovýhle hlas. Takhle přesně začínají potom ty úzkosti a deprese a ty nešťastný ty. Ne, teď to bylo ne. Naprosto krásně. No teď jo, krásně si jí dělal. Děkuji. To tam taky nemůžeme nechat.
Nás všechny zabásnou. Nás všechny zaputy. Tvoje historika byla... Sýčiš vám. Ale protože... Mají hotový film, dvě hoďky, čůl, bez střihu a jeden. Ale to je protože... Už Pavel... víme, odkud se šíří korona, že jo? No jasně. Takhle. No ale jako Pavel na mě, kdyby to nenapadlo, ale Pavel na mě zase tak jako koukal těma očima. Ale já tak koukám furt. No, to se vystříhne samozřejmě taky 10, jo. No, ale už se chci zeptat, pane Bože, já se snad na tu otázku nedostanu. Prosím tě, jako tady Pavel předváděl, a než tě napadne zase něco jiného. Jako tady Pavel předváděl ty své nejznámější reklamní slogany, tak jako, já nevím, jestli jste viděli Andrewův poslední, nebo jeden z posledních stand-upů na YouTube, který jsem zaznamenal, bylo o tom Japonsku, viděl ho tady někdo? No, super. Tak ten já jako úplně naprosto miluju. Jo, jakože já tě mám teda taky hodně rád a taky tě miluju. Já tebe miluji. Ty jdeš po té bluze, já to prostě cítím. Ty chceš, odjedu a budu mít bluzu s ramínka prostě a ty budeš mít v Tesle. Prostě, aby to zvládla to zrychlení, no ale ty jsi říkal, že jo. No, prosím tě. Se k tomu nedostanu. No, takže mám tě rád a mám rád tvoje stand-upy. Pak se ještě dostaneme k tomu, na to se chci zeptat, proč teď vystupuješ sám. A k tomu se dostaneme potom, ale teď chci zůstat u Japonska. Můžeš, prosím tě, pro ty diváky, kteří to neviděli, ukázat rozdíl mezi hlášením v japonském rychlíku a v našem. To jako naprosto úplně jako miluju. Tak já se ještě jenom předtím, než to udělám, zeptám na otázku, není lepší, aby přišli na stand-up nebo si to pustili? To záleží na vás. Záleží na vás, jako jo. Já to chci slyšet teď. Jo, dobře. Tam je to, to je vám jedno. To je dobrý, že se rozhodneš podle jednoho, to co mi říká. Jako, dvoumetrový plešatej pán, já se ti nedivím. Taky bych začal. Jedna radost, tak, druhýho. Jedna radost taky radost, ale jestli k ní dojde. No, to je jednoduchý. To tam zase nemůže zůstat. No, počkej, no to je jednoduchý. Pokračuj pro mě. Už si z toho zběre tak 10 minut. Čo? No to meš tam nebude vůbec. Pojď. No, tak za prvý je důležitý víc toho, jak zní japonský šimpanzen, jo? Ten zní takto. Šimpanzen. Promiň, šimpanzen. To je japonský makak. Šimpanzen. Takže ten zní zhruba takhle. Kdyby je tunel. No a teď se ozve, že jo, takovým tím naprosto úžasná dikce, prostě skvělej hlas. Nejdřív tam teda předchází jako to a teď jedeš třeba 3 kila za hodinu a ozve se Sodeska, furikito, nani mu yoba, arumai. Ve čutto máte kudasáje. Nami mu so, dandam močsuke šumate máta. Šimpanzen, Kyoto, Osaka. Arigato gozaimasu. A ty si vzpomeneš na to český vlaky. Z něj zhruba takhle. Pak je tunel. Dámy a pánové, to máme vlaku Eurocity číslo 1 na 875 z Hamburka, ale to na do Praha, hlavní nádraží. Naše přesupence ruští nad hlavem hlavní nádraží a dámy a pánové, můžete tak využít služeb pejdelního vozu, teď zase třetí pocit z lokomotivu přepřeměřší na rušenou cestu. Ladies and gentlemen, welcome to Eurocity train number 172-387-3 from Hamokaltona to Praha, hlavní nádraží. Our next station is Ústí nad Labem, hlavní nádraží a we wish you a pleasant journey. Meine Damen und Herren, willkommen in Eurocity, Zug Nummer 1, 7, 3, 5, 4, 1, 3.
jako na Hamburg-Altona, na Chapracha, hlavní nádraží. Ukraňské stacióny. Ausschick an der Elbe. Aber Sie, Sie kennen eine gute Essen haben in die Essenwagen dritten Position unten den Lokomotiva. Scheiße Katze, das tun wir. Sie können eine gute Essen haben. Wir přejeme Sie eine příjemná cesta. Tak jo, Andrew. Nebo Pavlovu knížku, který jsou vyprodaný, nebo cokoliv, tak můžete za námi přijít dolů. Mějte se krásně a smějte se. Naschledanou!